Vítejte do našeho videa, ve kterém si vylosujeme výherce soutěže, která skončila včera na našem e-shopu magicword.cz a také na stránkách mého online kurzu karetních kouzel party-triky.cz. Soutěž měla původně končit v neděli, ale rozhodli jsme se soutěž o den prodloužit, takže skončila včera. Možná pokud odebíráte náš newsletter, tak vám o tom přišel e-mail. Každopádně děkuji všem, kteří se do soutěže svými objednávkami zapojili. Pokud jste si v době konání soutěže cokoliv objednali, tak je vaše objednávka tady v tomto osudí. A nyní vylosují dva výherce. Každý z nich si bude moci brát cokoliv z našeho e-shopu do hodnoty 500 korun. Takže já si myslím, že už jenom takto naposledy trošičku promíchám osudím a nyní už se pustíme do losování samotného, takže já nyní vylosuji, dejme tomu, tuto objednávku. A je to objednávka, která má na konci trojčíslí 737, takže toto je první výherce nebo výherkyně. Takže gratuluji, samozřejmě výherci, jak jsem říkal, budou dva. Vy nemusíte znát číslo vaší objednávky, já budu výhercům volat hnedka po skončení tohoto slosování, takže první výherce je na světě. A nyní už pouze jeden přibyde, takže pojďme si ještě trošičku zamíchat osudím a nyní už naostro vylosujeme nějakou objednávku. Je to objednávka, která má na konci trojčíslí 717, takže pojďme se na to podívat. 737 a 717, toto jsou výherní objednávky. Každopádně já gratuluji výhercům a ještě jednou děkuji všem, kteří se svými objednávkami do soutěže zapojili. Já vám děkuji za pozornost. Uvidíme se zase někdy příště.